Tak. Dneska jsem vzal na projížku svoji Javu Pioneer označení 220, protože je to ta poslední vlastně verze, co vyráběli. Pak už. Takže zrovna jsme v Roudnici nad Labem. Jedeme se projet kousek. Tady je, když tak i to označení, jestli to bude vidět, že je to 220. Že to není 20. Jako 20 to je, ale nový, ta pozdní. Tak jo, tak pojedem, ať to čmoudí. Jako klasický pionýr roztlačíme.